plus jedna nejdřív z vašeho osobního pohledu? Sebe vůbec neřeším. Já jsem řekl, že se budu snažit odehrát co nejvíc utkání, aby jsem zhubnul. Stejně by jsem šel doma na trénink, takže jo, pokud zůstanu zdravě, chci odehrát všechny zápasy, jenom z toho důvodu, aby jsem prostě co nejvíc zhubnul, aby jsem se co nejrychleji dostal do kondice. A vypadalo to, že na ledě jako se bylo hodně ne, často? Ne, to ne. To... Ne, že... No tak to jsem byl, tak to vydržím ještě. Tak to... A pobavilo mě teda v tom prodloužení, když jsi tady dělal selfiečka, vlastně, když jsi byl na trestní lavici. No tak proto jsem se nechal vyloučit, víte, aby se uspokojili ty diváky na trestní lavici. Já jsem si zrovna říkal, jestli si nebo kdy naposledy si hrál takhle brzy přípravný zápas jako v létě, protože samozřejmě když jsi byl finál, tam se hrálo mnohem později, tohle v červenec, takže. Jasně, no, tak my jsme během mojí kariéry finál, my jsme ze začátku, vlastně od 96. jsme hráli spoustu těch exibičních utkání Jager týmu, co se taky hráli na začátku srpna, ale to samozřejmě exibice, to je něco jiného, tady to podle mě asi to je nejrychlejší, co jsem kdy hrál, no. Ale to nevadí, to jsem jedině rád. Tak já už jsem najel poslední 4 dny, já včera jsem měl 3 fáze, jsem byl 3x na ledě, jako já jsem si řekl, že do toho dupnu, tak do toho dupnu. Prostě mě to nevadí. Já, když si něco řeknu, tak do toho jdu, no. Je to třeba upnout, když vlastně, já vím, že sebe neřešíte, ale ono to nevypadalo, tak byl asi úplně. Ne, tak jako když máš 120 kg místo 105, já nevím, jestli jsi někdy dělal sport jako 10 kg, když řekneš nějakému sportovci profesionálnímu, tak si bude klepat na čelo, jo. Výhoda v tom hokeji je, že ty, když nemůžeš, můžeš střídat, jo. Kdybych měl nadváhu v MMA někde nějakým boxu, no tak mě tam přizabí někdo, jo. Ale tady to je ještě výhoda, nebo ve fotbale bych samozřejmě vůbec nemohl, jo. A v tomhle to má trochu hokej výhoda. Výhodu, že za prvé můžeš jí střídat, za druhý tu svoji váhu můžeš použít třeba i u těch osobních soubojů mantinelu, jo, takže není to až tak špatný, ale samozřejmě jako pokud se to přemění na svaly a budu mít 105, 107, tak se budu cítit daleko líp, to vím 100%. Já když jsem tě viděl loni v Ústí, vlastně, když jsi naskakoval po tom zranění, po té pauze, tak ten výkon nesrovnatelný, že dneska opravdu mi přišlo, že jsi byl jako víc vidět, víc na pokoju. Víte, těžko říct, já to neřeším. Je pravda, že předtím mi eliminovalo zranění. Jo, vracel jsem se po dlouhé době minul. Teď jsem si akorát dal volno a další, ale jinak věřím tomu, že se do toho dostanu co nejrychlejš. Já jsem četl nějakou diskuzi a tam fanoušci říkali, co on jí během toho jara a léta, že tak přibere. Ne, tak já jim pořád stejně, jako kdyby jsem trénoval třeba 5 hodin. Jo, a to je ten největší rozdíl, já se neomezu. Já to neřeším, jo, takže když trénuji a když hraju hokej, když mám tu práci, tak samozřejmě spoustu kalorií ztratíš a spoustu kalorií vypotíš a tím se to nějak vyrovnává, jo, takže ta strava je důležitá. Je, samozřejmě, když nic nedělám a jim pořád stejně, no, tak se to začne ukládat a tam je potom problém. A je tam nějaká dieta teď k tomu hubnutí teda při těch zápasech, nebo právě, že ne? Tak ono to vyplývá z toho, že člověk je unavený po tom zápase, nemá ani chuť k tomu jídlu. Před zápasem stejně najíst nemůžeš, naposled když tak ve 12 hodin, a nevím kolik je, jestli je 7:30, stejně už skoro jíst nebudu, jo. Takže ono jako během 14 dní to bude drastický. Jo, to. A kluci říkali, no tak on teď přijde na Kladno a půjde se ještě zabruslit. No půjdu, no, mám to v plánu, musím jít. No. Jako fakt? No samozřejmě, tak co bych dělal? Jsem vám řekl, že když si dám něco do hlavy, tak jdu. Jako. Takže já rubu, samozřejmě. Jenom ještě posledním zamišák, všiml jste si na druhé straně Kuka s Košíkem? Jasně, Milo Mišák, samozřejmě, tak já znám jeho tátu, takže... Šikovnej. Já, abych vám pravdu řekl, já nekoukám na soupeře, jako rekord, to je, já prostě když jdu, tak se soustředím na sebe, když už jsem tady, tak aby mi to něco dalo. Jo. Ale samozřejmě, když je takhle mladý herek, no, tak jako, něco musí být. Jo, to není náhoda, to my, co jsme to začali hrát 16-17, tak to víme, jo. To Jirka Schläger a Albi vlastně, nebo Ruča tady z Litvinova, prostě my jsme začínali 16-17. Co říkáte, ten plný barák, to na přípravu není úplně klasický, takže... Tak bylo to příjemný, jako... Určitě je daleko lepší, když hraješ před více lidmi, než když tady skoro někdo nebude, jo. I když je to příprava, tak jsem rád, že ty lidi přijdou, že se přijdou podívat.
Myslíte, že to máte nějaký vliv a to, že jste přijel? O tom nevím, já nevím, kolik tady chodí na přípravu. Doufám, že přijdou k nám taky. To by nám pomohlo. Vlastně jsem se díval, že Kolize Kladno Ústí přípravný zápasy a třikrát tam vychází Ústí jako plonkový, že hraje v jiný termíny než Kladno. Co, ty jsi říkal, že chceš hrát zápasy, hudnu při zápasech, tak a... že by si střinul něco i za Ústí? Jako neměl bych to mít problém, záleží, jestli budu mít čas. Další věc je ta, že já mám spoustu ještě manažerských věcí a mám spoustu točených reklam, jo. Takže ono to není jenom o tom hokej. Jo. Spoustu dalších věcí, které se musí dělat pro klub, jo. Takže tam všechno bude záležet na tom, jestli zbyde čas. Ale na druhou stranu mě to je víceméně jedno, jestli mám dojet za Ústí, zahrát si, anebo si zatrénovat. Jo. Pro mě ten zápas mi dá víc než ten trénink. Jak to funguje s Ústím zatím? Tak my začínáme, jako Ústí začínáme, jo, já si myslím, že ta spolupráce se bude určitým způsobem rozbíhat a je to něco nového pro nás, takže uvidíme. Jo? Děkujeme. Děkujeme.